první řady nebylo by bát, protože zkuže. Takže hlubá. Uvidíme, jestli přijde teda pan holistik a že si přijde nějaký ty lidi z té úvodní lávky, jinak to tentokrát asi uděláme trošku kratší, ale máme tady odborníky, tak to je nevyužít. Já první to využiju na pozvání, na informaci trošku, co se dělo, co se bude dít. A tak první jsou besedy stůže a to je vždycky první úterý v měsíci a já můžu zkusit se kouknout, teda, kdy to je. V listopadu bude beseda stůže na téma architektura a klimatická změna. Tam jsme domluveni s různými ekologickými architekty už teď a mělo by se to jednat hodně o tom, jak opravdu stavět vlastně domy. Ne, jedna věc je, že ten dům je zero energy nebo nízkoenergetický nebo vlastně pasivní. Druhá věc je ovšem, že třeba při těch stavbách těch domů se spotřebuje stále plno betonu a tak a vlastně právě stavby jsou velká součást toho vytváření, právě třeba ten beton má obrovskou uhlíkovou stopu, takže tam třeba jsou i důležité postupy na to, jak tohle změnit navrhování architektury. Tak. A další věc je, že ta architektura může být daleko příznivější tím, když bude zazeleněná, ozeleněná, využívat nějakým způsobem vodu. Tak to se dozvíte příště. A přes příště by měla být beseda společně se Zeleným kruhem, a to na téma novela stavebního zákona. Novela stavebního zákona je velice kontroverzní, protože novelu stavebního zákona připravuje Hospodářská komora na základě smlouvy s Ministerstvem pro místní rozvoj. Cena, jak si za připravení této smlouvy, je 0 Kč. Smlouvu ve skutečnosti připravuje velmi drahá advokátní kancelář. Tak to znamená, že prostě celá novela stavebního zákona je připravovaná za jakési soukromé peníze, kdy vlastně naprosto netransparentní, kdo to platí. Trošku do našich řad je teda, že hlavním vlastně právníkem, který připravuje tuto službu, je náš bývalý člen a asi člen naší pohročky stále. A v lednu bychom se měli zabývat vysloveně právě tím, co se vlastně za rok stalo s klimatickou změnou. To bude 7. ledna v úterý. Tak pardon. Dobrý večer, pane ministře. No oni i ty lidi jako tady moc nebyli. Takže je to v pohodě, přijďte, těšíme se na vás. Jo. Ono i tady nějak lidi částečně jsou zřejmě teda na akademii a taky jako zřejmě. Dobře. Přijde. Ježíš, no, máte ještě. Jo, dobrý pane, my se to, takže čekáme na vás, nebo budete na vás tady ještě myslet, není problém. Jo, díky. Už jsme začali. No, je dobrý, tak jo, mějte se na shledanou. Takže z Kolobova je doprava, zjedně teda dneska veškerá, protože žena do Mariánských lázní a za hodinu cesty vlakem do já už dodá ročeně, takže Takže v lednu by se naše beseda měla zabývat klimatickou změnou. Už teďka jsme dohodnutí vlastně s vrchním klimatologem doktorem Plášem a doufám, že budeme schopni přinést dost zajímavých informací, ať už to, co se dělo vlastně minulý týden v New Yorku, co se bude dít v prosinci vlastně na té vládní úrovni v Santiago de Chile, a nějakým způsobem také doufám, že se dozvíme, co nového ty vlastně klimatologové a skuteční klimatologové vymysleli, nebo co je nového v té klimatologii. Jinak
opravdu já nechci moc diskutovat, co vlastně právě kolem toho klimatického summitu v New Yorku se dělo. Bohužel je to moc hezké, protože když máte sledovanost, podíváte se na Wikipedii, nejsledovanější stránka na české Wikipedii je Greta Thunberg, na anglické taky, na anglické za den 750 tisíc návštěv. Na české Wikipedii druhá nejnavštěvovanější stránka Aspergerův syndrom, třetí nejnavštěvovanější stránka ADHD. Yeah. Jo? Stránka globální oteplování, která pojednává skutečně o tom, co se děje, tak tam ten nárůst těch návštěv je tam dvojnásobný, ale ne teda desetinásobný nebo u ty Gety teda jako stonásobný. Jo? To prostě, bohužel, jako k tomu ještě jenom řeknu jedno, točilo se teda 168 hodin, což bylo první médium, které se zabývalo tím, co tam ta Greta řekla, a ne tím, jak to řekla. A vy jste moje maličkosti, jak se mnou to taky natáčeli, a jak si všichni ty čtyři odborníci, kteří tam byli, já teda se nepovažuji to za odborníka, ale jak si plně potvrdili, že po odborné stránce ta Greta má naprostou pravdu. Mohu i mít dlouhé řeči o tom, proč to přednesla, tak jak to přednesla, jaké mám teorie k tomu, ale prostě, když se koukáme na to, co řekla, tak jako řekla, včetně těch čísel, které tak uváděla, tak ty čísla pocházejí z těch vědeckých zpráv a říká naprosto pravdu, včetně těch 8,5 roku toho uhlíkového rozpočtu, který znamená, že prostě pokud chceme dosáhnout oteplení jenom o 1,5 stupně, tak podle těch vědeckých zpráv nám zbývá 8,5 roku vlastně při současných emisích uhlíku. Já to víc takhle komentovat nebudu, protože o tomhle ta beseda není. A já tedy zahájím vlastní besedu, která se týká biodiverzity. Tak jako dneska už jako docela známý je ten klimatický program IPCC, Mezinárodní panel pro klimatickou změnu, tak existuje podobný panel, Mezinárodní panel pro biodiverzitu IPBS, no, jak to říkám, který vlastně s podobným způsobem, jako pracuje to IPCC, to znamená, že vědci shromáždějí vědecké práce, z těch vědeckých prací co nejvíce, co vlastně seženou, co různě vyjde, tak udělají nějakou postupně tak to se omlouvám. Tak udělají vlastně souhrnou zprávu z těch prací, kde teda vysloveně se funguje klasickou vědeckou metodou, to znamená, že je to vlastně rešerše, to znamená, že všechno, co tam tvrdíte, musíte ocitovat, kde to je, jak to bylo. A potom z tohoto výsledného dokumentu, stejně přesně jako se dělá to IPCC, se dělá takzvané summary for policymakers, to znamená shrnutí pro politiky, o kterém se skutečně hlasuje. Tam opravdu už o tom summary, říkám to se někdo dobře? Já myslím, že u toho IPBS je to taky. U toho IPCC to říkám určitě dobře. Tak se hlasuje, takže minulou středu vyšla další důležitá zpráva toho IPCC, a to je vlastně o oceánech a kryosféře, a tam právě se celou noc vlastně dohadoval ten výsledný text pro ty politiky, kde právě to dost silně brzdila právě třeba Saudská Arábie, ale tam opravdu o tom textu zase rozhodují všichni, to znamená i z té Saudské Arábie, i z těch Spojených států, kteří tam jsou, a z dalších naftových zemích, třeba u toho u té biodiverzity je to trošku jednodušší, protože tam nějak to tolik jako nenapadá, tak dalece prostě ten nějaký průmysl, jako tady těch posledních kolik. Ale to znamená, že to, co se shrne v tom shrnutí pro politiky, je nejmenší společný jmenovatel, na co vlastně teda připustí i ty ztráty, které velmi závisí na produkci fosilních paliv. Ale k té vlastně biodiverzitě.
různé, ta biodiverzita je trošku taková vlastně zapomenutá věc nebo podceňovaná věc. Jo? A když se díváte na různé studie, tak vlastně se dozvídáte, že ta ztráta té biodiverzity, o které tady uslyšíme od svůj povolaných, je větší hrozba pro dnešní lidstvo, než celá klimatická změna. Já to nekomentuju, úplně tomu nerozumím, ale v každém případě je to hrozba velice podobná. To, že nebude mít s odpuštěním co jíst, ono, jedna věc je, že se nám ztrácí biodiverzita, že nám zmizí nějaký nosorožec bílý, severní nebo něco takového. Je to zajisté, ale je to prostě televizní hvězda. Jako takový bílý nosorožec, teď to tam složitě jako uchováváme a tak. Nechci to podceňovat, ale jak si pro přežití lidstva si myslím, že takový bílý nosorožec nemá tak jako dramatický význam. Ale to, že nám mizí opylovači, že nám mizí různý ptáci, kteří mají vlastně podíl právě na tom, tak to je ta hrozba. A já tedy teďka už tady nebudu říkat něco, čemu vůbec nerozumím, a předám radši slovo prvnímu odborníkovi, Zdeněk Vermouzek, předseda České společnosti ornitologické, který jaksi o té biodiverzitě ví daleko víc než já, a máme slovo. Já jenom upozorňuji na jednu věc, že to natáčí, aby se mohli na to podívat i ostatní, to je jedna věc, pokud mi ty nemáš žádnou prezentaci. Nemáš, takže prezentace nebude, když není. A druhá věc je, že no... Ale tentokrát máme jenom dva panelisty, tak zase slibuju, že i skončíme dříve. Ještě jsem chtěl říct jedno, že tady posílám kolem prezenční listinu. Je to věc na stuži nezvyklá, ale řeknu vám, že je takový. Tato beseda je zároveň, se mě povedlo, jak si ji zařadit jako přípravná beseda pro nějaké školní místní akci skupin v rámci nějakého projektu v rámci Karlovy univerzity a dostaneme za to aspoň zaplacený sár jako skruž, takže je ten váš podpis. A jak víte, na projektech je daleko nejdůležitější prezenční listina, pak ještě možná fotografie. No a to, že si tam něco říkal, moc důležité není, což teda musím říct, že u projektu Tačer není tak hrozné, protože pak se opravdu zajímají o to, co děláte a tak, ale přesto tu prezenční listinu potřebujeme. Takže Zdeněk Vermouzek. Vážení přátelé, dobrý den, přeji dobré odpoledne. Já se napřed malinko omluvím, že nemám připravenou žádnou prezentaci ani žádnou velkou řeč na úvod, protože trošinku nám domluva zahaprovala a já jsem s tím nakonec svou účastí nepočítal, takže jsem rád, že tady můžu být alespoň takto osobně a o to víc budeme mít prostor k diskuzi. Já rozhodně, pokud budu o něčem mluvit, tak to bude o pohledu na globální diverzitu, protože tam si opravdu netroufám vystupovat jako ten expert, který by měl šířit nějaká moudra, ale to, o čem můžu mluvit, je situace u jedné konkrétní skupiny živočichů, a to jsou ptáci, a to jak na úrovni naší, na úrovni střední Evropy a toho, co se tedy s biodiverzitou ptačí děje u nás, a co třeba můžeme udělat velmi snadno pro to, aby ta situace vypadala jinak, tak do značné míry i co se děje na té vyšší evropské a třeba i světové úrovni. Než ale se dostanu tady k tomuhle, tak alespoň jednu poznámku na úvod navážu na Jirku v tom smyslu, jak zmínil, že úbytek přírodní rozmanitosti biodiverzity nás možná ohrožuje víc než klimatická změna, ono jsou to jednoznačně věci, které jdou ruku v ruce a klimatická změna je rozhodně jednou z příčin těch současných změn v přírodních systémech. A tak, jak o tom víme, tak ty změny
jsou rychlejší, než na ně dokáží společenstva reagovat. Potom si taky určitě se k tomu dostaneme. Pane Anisku, máte tady si místo? Ještě mě právě šel na akademii, takže... Byla havárie, cestě. Říkáš, to dneska je dobrý den. Tak já teda ještě vítám pana náměstka Dolejského, který nám o tom řekne něco ze strany vlastně státní správy. A nechám Vinka Vervouska teďka povídat dál, vidím, že už přišli opravdu i ty lidi z té Akademie věd. Nějak se nám tahle ta koordinace, a už se nám to stalo víckrát, budeme se muset s nimi dohodnout. A já vám ještě řeknu nakonec, protože dneska předpokládám, že skončíme tak nejpozději 6 hodin, tak ještě jednou, co jsem dál povídal o těch akcích do budoucna. Děkuji. Já tedy navážu na tu předchozí úvodní řeč té vztahu biodiverzity a změn klimatu. A pokud tedy se říká, že nás ztráta přírodní rozmanitosti ohrožuje možná více než změna klimatu, může to tak být. A pokud někde leží klíč tady k tomuhle tomu tvrzení, tak to rozhodně není v těch ptácích, o kterých hovořím já. Ale třeba ve hnízdu opilovači byli změněni, ale ještě v jedné velice důležité složce biodiverzity, o které se hovoří obecně velice málo, a to jsou půdní mikroorganismy, které zkrátka zajišťují vůbec to, aby ta půda byla živá, aby půda fungovala jako systém, a tam se velice těžko ty výzkumy dělají, jestliže pro ptáky a stav znalosti o tom, co se děje s ptáky, máme u nás od roku 1982 v Evropě ještě třeba o 10 let déle. U hmyzu se tady tyhle ty studie nějaké globálnější začaly objevovat v posledních 5, maximálně 10 letech, spíš 5 letech. Tak u toho těch půdních mikroorganismů jsme prakticky úplně na začátku, protože odborníky můžeme spočítat na prstech jedné ruky a tomu odpovídají i naše znalosti. Takže pokud by tady někdo byl přítomen, jak jsem trošku třeba předpokládal i za tady tuhletu sféru biodiverzity, bylo by rozhodně potřeba se bavit i o tom. Zpět tedy k ptákům, proč máme takhle dobré informace o ptácích, o tom, co se děje s ptáky, je celkem jednoduché vysvětlení. Ptáci jsou jednoznačně nejnápadnější, nejoblíbenější skupinou živočichů, alespoň co se týká odborníků, kteří se jimi zabývají. To je doloženo, že tolik odborníků, kolik je ornitologů, nemá žádná jiná skupina. Navíc je to skupina velice malá, snadno popsatelná, mohou se jí věnovat i, jak říkáme, amatérští ornitologové, což neznamená, že by byli horší vědci, ale to znamená to, že se zabývají tím ptactvem ve svém volném čase, ze svého zájmu. No a díky velkému množství tedy těchto amatérských ornitologů, pro které vlastně ptáci mají tu výhodu proti všem ostatním zvířatům, že jsou snadno určitelní, jejich málo, jsou denní, mají denní aktivitu, jsou nápadní jak zjevem, tak i
po hlase. To znamená, jsou velice snadno v terénu zjistitelní i bez nějakého speciálního vybavení. A díky tomu máme ta data, která máme k dispozici, a díky tomu jsou ptáci vnikající indikátorovou skupinou, vnikajícími bioindikátory, díky kterým můžeme říkat, co se v tom prostředí děje. Ona ta korelace mezi stavem ptačí diverzity a diverzitou ostatních druhů ptáků nefunguje úplně stoprocentně, ale ve valné většině biotopů funguje dobře, možná lepší by byly třeba motýly, ale tam nemáme rozhodně tolik údajů za tak dlouhé časové období. Takže pro to hodnocení dlouhých časových období jednoznačně ti ptáci jsou výbornou modelovou skupinou. No a dostáváme se k tomu, co víme díky programu občanské vědy, tedy díky účasti těch amatérských ornitologů, že od roku 1982 u nás se složení ptačích společenstev poměrně změnilo. A zajímavé je, že neubylo celkově příliš nebo řeknu to jinak, indikátor běžných druhů ptáků ukazuje zhruba setrvalou úroveň za celé toto období, ale mění se velice složení těch druhů. Dochází tam k tomu, že specialisté, a je v zásadě jedno, kteří specialisté, ale čím specializovanější daná skupina je, tak tím více ubývá a nahrazují i generalisté. To znamená druhy, které mají širokou ekologickou valenci, které zvládají obývat nejrůznější typy biotopů, a tím pádem vlastně dochází k unifikaci, ke sjednocování toho ptačího společenstva napříč krajinou. Ztrácejí se rozdíly. Abych to uvedl na nějakých příkladech, které budou srozumitelné, takovými typickými specialisty, třeba v lesích, v jehličnatých lesích, jsou sikora uhelníček, oba dva druhy králíčků, králíček obecný, králíček ohnivý, sikora parukářka. Dosud u nás poměrně hodné druhy, ale můžeme očekávat, že s tím, jak k čemu dochází dnes v lesích, toto budou druhy, které budou v následujících letech výrazně snižovat početnost. Jinými specialisty na listnaté lesy může být třeba lejsek malý v zemědělské krajině, skřivan, čejka, zkrátka ti polní ptáci. Naproti tomu jsou druhy, jako je kos, jako je koňadra, jako je drost zpěvný, druhy, které potkáváme všude od vysokých hor po nížiny, od lesů přes meze, po městské parky, zahrady. To jsou ti generalisté, to jsou ti, kteří se zvládají dostatečně rychle přizpůsobit a tím pádem zvyšují početnost, ale je to menšina druhů. A tyhle ty ptáky potom potkáváme všude. Takže ta diverzita, ta různorodost na úrovni krajiny se velice ztrácí, stírá, zkrátka přežije jenom těch pár, úplně lapidárně řečeno, přežije jenom těch pár nejodolnějších. A další záležitost, která tím do určité míry souvisí, je schopnost přizpůsobovat se, schopnost různých skupin organismů přizpůsobovat se právě té zmíněné klimatické změně. Kdy my víme, že klima se mění, měřeno například posunem izotérm, neboli zvyšováním teploty v Evropě směrem
severu, jako na příklad Evropy v tomto případě. Uvidíme, že na tady tuhletu skutečnost reagují různé druhy hmyzu tím, že se posunují taky. Posunují se pomaleji, než se hmyz obecně se posunuje pomaleji, než ten, než jde ta posun té teploty, ale ptáci se posunují ještě pomaleji, reagují na ty změny ještě pomaleji, než ten hmyz. K čemu potom dochází, je roztrhání ekosystémových vazeb, kdy například u válkových migrantů, u ptáků, kteří jsou zvyklí létat mezi kontinenty, jejich tak je načasován geneticky, neovlivňují ho nějak na základě aktuálního počasí, ostatně to aktuální počasí na zimovištích vůbec nemusí souviset s tím, co se děje na hnízdištích třeba v Evropě. A potom přilétají na ta hnízdiště v době, kdy už ti hmyzí, ta hmyzí potrava, která je základem úspěšnosti rozmnožování v našich zeměpisných šířkách, je za svým vrcholem. Velice jednoduše, nějaký druh, třeba ten zmíněný lejsek malý, nebo prokázáno je to u kosa horského, přiletí v době, kdy potrava, kterou se živil, místo aby byla ve stádiu larev a housenek, kterými krmí mláďata, tak už je ve stádiu těsně před kuklením a kuklením, takže ve chvíli, kdy se vylíhne většina mláďat, tak potravy začíná být nedostatek, tím pádem se snižuje reprodukční úspěšnost, snižuje se počet úspěšně vyvedených mláďat a tím pádem ty populace strádají a mizí. Což je jenom jeden z mechanismů, těch mechanismů může být ještě mnohem víc a mohou být mnohem komplikovanější. Jeden takový příklad, co mě napadá, co vlastně není vůbec v představivosti lidské si něco takového, ale uvědomit jenom nebo předpovědět, že by něco takového mohlo fungovat, je úbytek chaluk na severských hnízdištích, skandinávských hnízdištích, který je způsobený predací vlastním druhem. Kdy dospělé chaluhy z jiného hnízda predují mláďata u sousedů. A dochází k tomu jednoduše proto, že ve chvíli, kdy ty chaluhy nemají potravu, kterou by krmily mláďata na pevnině, to jsou především uníci, protože zase populační cykly se tam změnily, upravily, tak jako podobně jako u nás v hraboši, tak ty kaluhy musí létat pro potravu na moře, na mnohem větší vzdálenost, tím pádem oni to zvládají, protože jsou docela univerzální lovci, ale protože jsou delší dobu mimo hnízdo, delší dobu, která to hnízdo zůstává nechráněné a delší dobu je tam možná ta predace ptáky ze sousedních hnízd. Čili jenom tady takový byl vlastně nedostatek té potravy v tom terestrickém prostředí vede oklikou ke snížení početnosti, ale není to přímý nedostatek potravy, co snižuje hnízdní úspěšnost. Takovýchto příkladů bychom našli mnoho. Proč to říkám? Jako ilustraci toho, jak jsou ty biologické systémy složité a těžko předpověditelné. A z toho potom plyne potřeba toho opakovaného, často omílaného, ale málo kdy dodržovaného principu předběžné opatrnosti, protože my opravdu nevíme, kdy
jaký zásah do jakého systému bude mít jaký následek. To se týká zase v téhleté chvíli, abychom se vrátili k nám do Česka, hlavně zemědělské krajiny, o které víme, že to je ten segment, který je dnes u nás jako typ ekosystému jednoznačně nejohroženější, který, kde, když to budeme měřit třeba pomocí těch ptáků, zatímco lesní druhy ubývají za těch, ubyly za těch 30 let o malinko, do 10%, dokonce se v posledních letech zdálo, že se tam trošku ten index obrací, tak u ptáků zemědělské krajiny dochází k trvalému poklesu, který se pouze v poslední době maličko zpomaluje. A zpomaluje se celkem evidentně díky tomu, že kde nic není, už ani čert nebe. Zkrátka populace jsou řady druhů natolik vyčerpány, že už nemohou dále klesat. To, co víme a co zase máme doloženo opakovaně a velice rigidně dnes řadu vědeckých studií, jak od nás, tak ze zahraničí, je, že tady tenhle ten úbytek ptáků zemědělské krajiny jednoznačně souvisí s intenzitou zemědělství. S intenzitou zemědělství měřenou výnosy zemědělských plodin, a to je celé jádro pudla a problém, o kterém se, myslím, budeme bavit i v té diskuzi. Dochází tam k tomu, že na řadě míst, typicky u nás na jižní Moravě, Zlojevsku, Břeclavsku, v těch nejúrodnějších nebo dříve nejúrodnějších oblastech, se opravdu už jedná, nebojím se to tak nazvat, nazývat to tak opakovaně, o zelenou poušť, kde ta pole sice jsou něčím osvětlá, v první pohled jsou zelená, ale bez obrovského množství přesně dávkovaných a stále přesněji dávkovaných chemických přípravků, ať už hnojiv, anebo pesticidů, by ta krajina nebo to hospodaření vůbec nefungovalo. V takovéhle krajině potom už nezbývá místo jak pro ty ptáky, tak pro planě rostoucí rostliny, hmyz a další skupiny živočichů rostlin, zkrátka pro tu přírodní rozmanitost. A to je věc, se kterou můžeme něco velice snadno udělat. Čili ještě z mého pohledu, z pohledu ornitologa, tou nejpalčivější otázkou, kterou bychom se měli zabývat u nás, co se týká úbytku přírodní rozmanitosti, je jednoznačně situace v zemědělské krajině. A k tomu máme i výborný nástroj. Máme společnou zemědělskou politiku evropskou, která za veřejné peníze dnes zapříčinuje to, že ten stav je takto neutěšený, ale úplně stejně jednoduchým nastavením, jiným nastavením pravidel můžeme dosáhnout přesného opaku. Máme na to nástroje, musíme je chtít a umět použít. Tím bych asi skončil tuhle úvodní řeč a předpokládám, že se k tomu dostaneme v té diskuzi. Já děkuji Zdeňkovi Vermouskovi. Já k tomu jsem si tady udělal několik poznámek. Jedna poznámka je, my se tady bavíme o globálním oteplování limitu 1,5 stupně a limitu 2 stupně, ale to je celosvětová teplota. V České republice ten nárůst od předprůmyslové revoluce už je dneska víc než 2 stupně. Jo, to je taková drobnost. Jako naše země je ve skutečnosti jedna ze zemí, kde ten nárůst té teploty je skoro nejvyšší.
Já jsem vám tady mezi tím ještě na ilustraci toho, jak je teda důležitá ta biodiverzita. Tam promítal tenhle ten graf, který od švédského vědce Johana Ekströma, který právě zavedl vlastně takovou teorii těch planetárních mezí. A právě tady, když se na to díváte, tak z jeho pohledu, jak on to hodnotí, je to z časopisu Nature, tak to, co jde nahoru, vy to nepřečtěte, tak to je vážnost klimatické změny. Když je to v pořádku, tak by to mělo být v těch zelených kruzích, tak ta klimatická změna je vlastně o kus. A to, co je tady to úplně vende, tak to je právě ta ztráta té biodiverzity. To, co teďka Zdeněk říkal, tak profesor Hruška z geologické služby, on to právě tu úpravu krajiny dneska nazývá chemoterapií krajiny. To se mi tady docela líbí, protože to je, no nebo ne líbí, protože otázka je, ta chemoterapie je vlastně prospěšná, tohle to úplně nevím, jestli je prospěšné, takže vlastně jsem to odvolal, jestli mě to líbí. Ale chtěl jsem říct ještě jednu poznámku. Vyšla před necelým měsícem ta zvláštní zpráva OSN ke klimatické změně, pevnině a půdě. A ta právě vám říká, že to zacházení s krajinou dělá přibližně 25% té klimatické změny. Takže určitě právě to ještě souvisí s tou biodiverzitou a je to další pokračování a je to velice, velice souvisící. A nakonec ještě jsem chtěl omluvit, co Zdeněk říká, ano, čekal tady další odborníky. Mně se zatím nestalo, že bych pozval na veselu tolik lidí, kteří mě odmítli. Asi 10 lidí prostě nemohlo, má něco jiného, jiná akce. Takže já jsem opravdu zval postupně lidi do panelu a nějak se to úplně nepodařilo. Takže doufám, že příště to bude lepší, polepšíme se. Takže pan náměstek, já jsem tady jenom řekl, na začátku jsem představil, že vyšla ta zpráva toho mezivládního panelu, jakým způsobem se trošku připravuje, ale jestli možná vy řeknete ještě trošku, vlastně ten, kdo se podíval za Českou republiku přímo na té zprávě, profesor Kindlmann byl taky zván, taky má jinou konferenci. Takže je to na panu náměstkovi.